Stejně jako sochař Olbram Zoubek byl i hrdina naší poslední reportáže jmenován rytířem české kultury. Karel Hašler ovšem tento čestný titul získal až dlouho po své smrti. Na svém kontě má víc než 300 melodických písniček a taky 30 filmů, pod nimiž je podepsán jako scénárista. Třeba legendární Babičku s Terezí Brzkovou v hlavní roli. V těžkých dobách dodával lidem odvahu a burcoval je z apatie, jenže za to zaplatil tím nejcennějším životem. Od jeho odchodu do muzikantského nebe letos těsně před Vánocemi uplyne 3/4 století. Nejen proto si zaslouží naši malou vzpomínku. Po starých zámeckých schodech. Hašler byla opravdu osobnost, je to stejně jako dneska Karel Gott nebo někdo jiný, tak je zájem o to se s tím člověkem nějak setkat, vidět ho živýho nebo podobně. U toho Hašlera bylo to samý. Vlastenec, člověk s obrovským talentem, spílí s obrovskou drzostí a šarmantností, kterou ukouzlovala ženy i společnost. Když se řekne Hašler, tak samozřejmě naskočí mnoho. To není jenom písnička Po starých zámeckých schodech, to je i velký herec Národního divadla. A kdyby býval ho ten kabaret neodvedl, tak je dost možné, že bychom o něm dneska mluvili jako o tom velkém herci, který taky psal písničky. Náš tatíčku Masaryku. Jenže původně rukavičkářského učně nezlákal jen kabaret. Stal se písničkářem století a zároveň scénáristou, producentem, ředitelem šantánu nebo gramofonové společnosti. Byl dokonce u zrodu němého i zvukového filmu. Ale především byl velkým vlastencem a prostřednictvím svých kupletů ostře kritizoval nepravosti a nešvary ve společnosti. On se specializoval jak na humor, tak i na satiru. Útočil proti monarchii, ale jak se vyvíjela doba, taky proti jiným režimům. Takže on měl problémy v každém režimu, ve kterém prostě žil a tvořil. Nové dluhy, přirážky a nové dávky, starou dlažbu a v ní nové vykopávky. Během prvního světového konfliktu jezdil po venkově a zpíval protiválečné a protimonarchistické písně. Po vzniku republiky zase kritizoval rozkrádání majetku a politické představitele. On byl velmi neúctivý, kousavý, jedovatý. Kdyby se dožil komunismu, nepřežil by. Konec konců on byl i z komunistických čítanek a osnov také gumován. Vadil jim, že to je takový ten měšťácký, buržoazní, jakoby sentimentální pěvec. Čím větší oblibě se těšil v pražských šantánech, tím méně žádoucím byl ve Zlaté kapličce. Když byl v roce 1915 prý pro nekázeň vyhozen, vrhl se naplno do světa vlasteneckých a staropražských písniček. Vystupoval tak často, že jeho hlasivky trpěly. Musel si je i léčit. Nejspíš taky proto ho oslovil výrobce cukrovinek František Lhocký. No tak jako bonbon nic moc. Ale jako Hašlerky? To půjde na orbit. A tak Prahu zaplavili veršíky. Hašler kašle, nevadí, Hašlerky ho uzdraví. Obchod to byl vzájemně výhodný. Písničkář dělal reklamu bonbónům a ty zase už svým názvem jeho skladbám. Písničky Karla Hašlera jsou melodický. Ten tvar je tak jednoduchý, aby se dal zpívat. A on uměl vyprávět příběhy. Ty texty v mnohých případech jsou srovnatelný s poezí Šrámka. Jako fakt je to nádherný. A čí je zlatá stověžatá Praha? Naše! Naše je i tichá Vltava. Vaše tvorba. Und Kunstaktivitäten. Ani za protektorátu nezměnil styl svých písniček. Poprvé ho po výsleších na gestapu s varováním propustili. Tentýž večer ale bavil v hospodě kolegy dalším protinacistickým popěvkem. Hoši od gestapa vy, tu pěkně spíte vy, se odtud domů ní. Zatkli ho v září roku 1941 uprostřed natáčení filmu Městečko na dlani. Dodnes se neví, kdo ho tehdy udal. Já si myslím, že v nějakém momentu Karel Hašler neodhadl situaci, která nastala. Že si myslel, že mu to prošlo z Rakouska-Uherska, prošlo mu za té první republiky a myslel se, že se ty lidi, co vlastně pro ně celý život psal, že se ho zastanou. To se nestalo. Všichni se ho zřekli a nechali ho prostě padnout. Báli se.
písnička česká. Zemřel po třech měsících v koncentračním táboře v Mauthausenu na následky mučení. V době, kdy si utrápení Češi nedodávali kuráž hymnou, ale starou Hašlerovkou, ta naše písnička česká. Ale má to vlastně šťastný konec. Ten den, kdy Karla Hašlera spalovali 22. prosince 1941 vězni z bloku 11, se dívali na tu kremace, vystoupili a zpívali písničky Karla Hašlera. Od té doby se v těch koncentračních táborech zpívali pořád, kdykoliv a kdekoliv. Dokonce i měl místě, kde byste nečekali a pomáhali lidem přežít. Když se prý o přítelově smrti dozvěděl režisér Martin Frič, zburcoval všechny kamarády. A tak údajně o silvestrovské noci 41. roku svítily v mnoha pražských oknech svíčky za Karla Hašlera. Pro mě je Hašler živý tím občanským postojem. A to by mělo být věčná inspirace pro každého umělce. Jo, bez toho, a skutečně on prostě za to všechno, co můžeme stokrát kritizovat, dělá si z toho srandu, tak on za to ten život položil. Tečka. Veronika Štědrá je českou šampionkou v rýžování.